Celý ty schody tady ty. Jo. Já bych utíkal, protože jsem jednou viděl. Voda. Rychle plav nahoru. Povrch. Jsme v suchu. Snad. Co, já už to neslyším. Aha. Ale slyšíš ty výbuchy? Oni tyhle ty dungeon tower, tyhle ty, jak se tomu říká, věže, no. Mají svýho guardiana, nějakého strážce, který jaksi dělá to, že nás chytí a zabije. Že když se dostaneš moc blízko ke konci, tak ho už ho musí zabít. Protože on na tebe začne útočit a jaksi, když na tebe začne útočit, tak... Je po tobě. Musíš hodně bojovat. Tak radši jdem. Abych se nenápadně vzdálil. Ale tamhle vidím nějakou jeskyni. Pojď za mnou. Kde? No k těm NPC. No jo, to je prostě jeskyně, ne? Tak jdem. Tam. Tyjo, tady vesnička. Diamanty. Kde zas? Kde seš? Ve vesničce. Kde seš? Jo, tamhle. Ve vesničce. Počkej na mě, já ti chci naházet ty přebytečné věci. Jo, dobrý, tak stůj, já ti naházím to, co... Oh, já jsem něco našel. Počkej na mě, prosím tě. Nepočkám. Já to chci vykopat, to je. Ne, nebudu to kopat, já to asi zničím. Ale co je to? Tady máš emeraldy. Seared bricks. Díky. Ježiši. Proč na mě nepočkám? Proč na mě nepočkáš? Protože jsi loser, jsi pomalej. Ježíš, já ti to chci naházet do tvýho inventáře, já nemám místo, chápeš to? Teď už mi dá, ty jsi posadlej házením bordelu do mýho inventáře, sakra, to je můj osobní inventář. Mě ho nevyžírej. No konečně jsem našel to, co hledám. Pojď, za mnou. Našel jsem máslo. Chceš vidět máslo? Ne. Ne. OK. Hele, máslo. A sám! Máslo! Davaj. Máš poslední šanci, daj mi to, nebo už jdu pryč. Fuj, to nechci, to je hnus. Koal chci, jo, ten jo. Dobře, tak ti dám něco příjemného. Co to asi bude? No, to beru. To nechci. To taky nechci. To jsou blbiny. To taky nechci. Redstone nemáme vůbec. Když je tam všude okolo nás v těch skálách. No dobře, no. Jsem ho vzal. Já mám 4 poison essence. Super, no. Fuj, to taky nechci. Jeee, emeraldy. 34 emeraldů. Za to se snad dají vyměnit nějaký diamanty, ne? Ne. Ne. Je to pořád strašně málo, ale... Protože to nejsou ty, takový ty pravý emeraldy.
jsou takový šárdy jenom. Aha, aha. Potřebuješ jich víc, no. Hele. Tak. Neměli bychom se vrátit? Možná. Možná. Jo, uděláme si tam nějaký pěkný trávníček okolo baráku. Tak jo. Hele, tady to je nějaký jiný dům než ve Vanille. Se do něj vloupu. Hustý, truhla. Oh, takových věcí. Pojď sem. Kam zás? Do baráku. Já jsem na druhé straně té díry. To máš blbý. Protože já našel nějaký boží věci a všechny je ukradnu a vemu si je domů. Crafting table. Nějaký hustý table. Nějaký další hustý table. Sakra. Plný inventář. Tak. Ještě tady to. Tak, udělal jsem nám most. Kam? Sem. Ještě píst tady je, ten si vemu. O, most. A kam se dostaneme? Na druhou stranu. Neříkej. Máš dřevo? Ne. Já mám dřevo. Všechno jsem vyházel do truhly doma. Já ukraftím lodě, jo? Jo. Jedna loď, druhá loď. Už běžím, kde seš? Mrtvej. To už si nevěřím. Tak ne, no. Ale tamhle vidím nějaký barák. To je loď, hustý. To zbyl ty? A jak jsi? Ano. Hlavně ten baťoch musím najít. Co tady okolo mě rozprsklo? Kde je ten baťoch? Nevím. Ušit. Kde to všechno je? Určitě jsem to teď nepozbíral, když jsem tady plaval pod tím. Máš zelený baťoch? Asi ne. Fakt. Já ho taky nemám. To je nějaký špatný teda. Třeba to v tom šerpeku nepoznám, ale nevidím ho tady. Takový hnusný zelený kentus. Tady mám jenom poison essence. Jmenuje se to Big Green Backpack. Se na to kouknu tady. Ale tak to nemám. To musí být tady někde pod vodou. Yeah. Já už jsem ho našel. Tady jsou všechny ty věci. Hele, vidíš tamhle tu loď? Hned se podívám. Asi... už mám všech. Vycraftil jsi ty loďky? Jo, tady jsou. Stejně mám nějaký podezřele prázdný inventář. Jsme vykradli, že jo, přiznej se. Kde jsou ty loďky? Tady jedna, a tady je druhá. A jo, hej, tamhle nějaká loď. S postiženou plachtou. Hele, že ty jsi mě ukradl železný meč. Ne. Ne, vůbec ne. Bys přeci nikdy neudělal, viď? Ne, nikdy. Hele, není tady v těch ruinách někde třeba nějaká truhla? V jakých ruinách? No tady tam v těch, ne. Vodě. Já jsem se koukal tam do těch u nás a nikde jsem tam nenašel truhlu. Hele, spamner, já ho rozbiju z lodě. Co to tady je ve vzduchu? Oh, what the fuck, co to je? Ah! Já mám nějaký strašný... on mě střílí. Lagi. Nevidíš toho piráta? Jo, aha, to je pirát, já myslel, že seš to ty. Zmlaď ho.
Máti. On do tebe střílí. Já mám jenom nějakou blbou tu. Blbinu. Nemůžu do něj sekat, protože... Hej, on mě zabije. Já se musím najíst a nemám jídlo. Tak ho nechám, až si... On na mě přišel další. Nech mě bejt. Ale on se snad healuje, nebo co, já nevím. Ser na něj a plav zpátky. Ten Heisel furt má plný lifey. Říkám, ser na něj a poplav zpátky. Plavíš zpátky? Vidím toho, co jede za tebou. To je loser. Ježiši, to je postih ten za mnou. Jede nějak pomalu strašně. Jo, já to, že má loď, tak jo. A je strašně velký. Jo. Aha. Jsi chytrý, že jsi se rozbil loď, víš? Aha. Inteligente. Ale já myslím, že asi vidím další diamant. Teď jsem ho trefil a otočil se na mě. A kdybys mě býval neukrat moji jedinou zbraň. Já mu rozbil loďku, debilovi. Jo. Já tě trošku boostnu na břeh, jo? To se může. Jasně. Jak to? Tak jako a mi to je jedno, že jo? Chceš natočit, jak 10 minut plaveš ve vodě? Tak to můžu zrychlit, že jo? Já jsem to zrychlil už tak. Nechceš meč? Jo, chci. Ale já tě nevidím. Nikde. Aha. Já tebe, jo. Tak na... Tady to máš meč. Jo, co to? Co? Máš ten meč? Nemám. Ty jsi tak postižený, že mi ani neumíš dát meč? Já to nemůžu, že mám lagy, do prdele. Sebral jsi tu blbou loď? Jo. Pojď. Dokonce dvě mám. Drn. Co mi na zádech buguje ta sekera. Hej, tady v tom štěrpeku tam hází jste takových partiklů. Jak když jedu na motorovém člunu. Kde seš? Blavu směrem domů. Jo, takhle. Tak to jo. Já už jedu za tebou. I když teda nemám moc prostorovou orientaci, ale myslím, že bydlíme někde zhruba tady. V tom zálivu. Takovým malým. No tak teď jsem si rozbil loď, takže to je stejně. Kde seš? Jedu. Byly tady takovýhle ruiny? Jo, byly. Já mám takový pocit, že jsem úplně někde jinde. No. Protože jsou tady dýně, které tady nebyly. Já jsem -24, 70, 145. Já už vidím náš dům na mapě, tak já tam běžím. Jseš úplně jinde, co? Jsem lehce někde jinde. Dopr! Vůbec nečítuju, ne, nečítuju. Nejsem absolutně vůbec nejsem cheater a vůbec nejsem naštvaný, že mě zničil moje věci, které jsem si nahrabal. A vůbec nevidím ten kráter na minimapě. Vůbec tam není od něj kráter. Já kráter nevidím. Nesmíš to mít zoomnutý na max. A to se dá nějak zoomovat? Page up, page down. Aha, hustý, stejně je to nějaký rozmazaný. Možná. Proč to nemají prostě co blok to pixel? Či by to bylo náročný. Je, aha, kde je?
On mě schodil ze skály do hajzlu, oni mě všichni chtějí zabít, nechte mě, nezabíjejte mě, proč mě všichni chtějí zabít? Tenhle mod pak je hrozný. Já ho nesnáším. Všichni mě v něm chtějí zabít. Ztratil jsem do hajzlu! Ne, ne, já... Nesměj se mi, sakra! Já se nebudu smát. Já tě strašně nesnáším za to, že se mě směješ, já už se o nikdy nebudu natáčet žádný video. Tak ne, no. Do hajzlu s tímhle modpakem, pojď mě pomoct, sakra. Kde seš? Přede dveřma, ne. To ty jsi umřel přede dveřma. Maminko, mě všichni nemají rádi. Všichni mě chtějí zabít. Cipni super zombíku. Hele, ty jsi mě ukradl můj backpack. Ne, dobrý, mám ho. Já už jsem zase chudý, já jsem byl tak bohatý a najednou jsem chudý. Ach jo. Do, protože mám svůj baťok, v něm mám 8 diamantů. Jo, jsou tady. Uf. Máš nějaký kosti? Jo, mám. No... To bude chtít asi... extra truhlu, ale dej mi dřevo. Nedám. Je v truhle, spousta. Tak jo. A tady to truhla na... Takový ty hovna, hrozný. Takový ty, co absolutně nevím, co jsou, ty tam nic nedávej. Jo, já mám taky jedno takový hovno. Takovýhle blbosti. Všechny je tam vyházím, ještě tady to. A pak toho mám ještě plný backpack. Takže to tam doházet taky. Ne, ono to nevyšlo. Já si myslím, že pro tuhle kapitolu by tohle dobrodružství asi stačilo. Ano. Už jsme toho zažili až moc. Už toho mám po krk. Tak jo, no. Tak... bychom tuhle tu sérii natáčení mohli ukončit zatím tady. No a... uvidíme se zase příště, no, no asi. Uvidíme. Dobře. Čau. Nazdar.